Byl jsem inspirovaný zahraničními youtubery pro udělání videa 7 faktů o mně. Tak tady je mých 7 faktů. Číslo 1. Jsem kluk. Číslo 2. Chtěl bych studovat, pracovat a bydlet v Dubaji. Poprvé jsem tohle místo navštívil v roce 2008 a naprosto mě uchvátilo. Je to můj sen. Číslo 3. Miluju zpívání. Vím, že nejsem hudebně talentovaný. Mám naspívaných a nezveřejněných pár písniček. Dokud to nebude veřejné, je to bezpečí. Prostě miluju zpívání. Číslo 4. V 8 letech jsem hrával na flétnu. Bohužel, teď už nevím, jak se na ní hraje. Doteď jsem nepochopil, proč jsem hrál zrovna na flétnu. Číslo 5. Miluju multimédia, natáčení a úprava videí, focení, grafiku a nebo zvuk. Poprvé jsem se o multimédia začal zajímat zhruba ve 13 letech. Začal jsem na dovolené natáčet různé záběry a samozřejmě i fotit. Číslo 6. Miluju výrobky o teplu, ale nikomu to neříkejte. Číslo 7. Jsem volnej. Pokud by nějaká holka chtěla, I am free. Zavolej. Zanechte komentář s vašimi zajímavými fakty. Mějte se. Pokud máte nápad na nějaké video a chcete, abych ho vytvořil, napište dolů do komentářů váš nápad.